Čau lidi! Vítám vás u dnešního videa, tady je Šibení 98 s Davidem. Se svátkem CZ, ty zbrojím se to. Takže, já tady odejdám ty židle. Máme tady challenge. Budeme ochutnávat různý věci, které jsme ještě nejedli. Takže prvního tady máme na Davidovi, to asi moc nebudu vidět tady. Nevím, to je nějaký mysli srdíčka. To bude asi pochopitelně normální, ale nevím, potom od Busy Mix tady, to je na Davidov kanál, od Trolly. Potom tady máme Busy Mix. Potom tady máme makronky, to budeme asi losovat barvy. To je z Německa. Potom tady máme takhle talířek. Tady máme, je to tam dvakrát všechno, věneček, takovej, ten jsem taky ještě nejet, a potom ještě jsem rozdělil na půl peppermintovou čokoládu. Tak, to je všechno. Máme tady šťávu. Jo, jako já chceš? Tohle. Dobře, tak ještě se napijem. Tak čím začnem? Něco lehkýho. Tak, myslím si píčka, takhle to otevřu. Ne, takhle, aby to bylo vidět na obou. No, tak můžeš. Jo. No, už to otevřel? Dobře, teď to vysypej normálně sám třeba. No, tak jenom trošku blíž ty věnečky. No, to už jsem jenom. Tak. Když je nejet. Když je? Ještě? Moc ne. Tak. Ne. Asi ne. Tak to je trošku horší. Potom to svínal. Je to tvrdý jako něco. No právě. A to jsem kupoval včera. Jasně. Ale teďka zkusíme třeba ty troly. Tak teďka jde na to dva. Tak, tady je ještě. Tak? Já to udělám. Jo, počkej. Takhle to vypadalo předtím. Že to držíš, musí tam být vidět to srdíčko. Takže na můj kanál. Na? Počkejte chvilku. Jo? To neposlouchejte. Máme, my tady natáčíme prostě. No tak, to je jedno. Jsem tu. Tak už jsem tu. Tak, dobře. Máme tady. A dám to sníčko pryč. Já radši zavřu. Takže už jsme tady. Mám si jedno. Žlutá. Je patrá. Počkejte, no, to je jako kola, ne? To má vypadat jak si. Ne, to je jako ta flaška od té vody. Hej, my jsme byli v Řecku a spíš v Chorvatsku a ona tam s náma byla Jana a pila vodu jménem Jana. Takže můžem? Tři. Dva. A... A já pojdu záběru. Nedoporučuju. Kyselý hodně. Dobrý nápad. Mohli bychom ochutnat toto? To je nedoporučuju. Já bych to mám. Já se ještě jednou vezmu. Proč je tvůj mobil tak zalagovaný? Z toho seka. Čus. No, je to takový.
No. Hej, pamatuješ včera ten, ten démon, prý z toho. S tím prostředníčkem. Ty jsi zda druhý. Vybíráš. Tak to dáme na závěr, třeba vyber něco jiného. Ty věnoček třeba. Co je jako tohle? Peppermintová čokoláda. Pepper co? Peppermintová čokoláda. Tak dáme věnoček, já se ještě napiju. Tak zatím to dožvíte. Až potom víme, jak to chutná. Ještě ukážu. Vypadá jako pneumatika. 3, 2, 1. To jsou tohle. Normální věrneček. Jsou dobré. Musím odložit. Hej, ta čokoláda se na to přilepila. Dobře, si to dám, jestli chceš. Nebo tak, co dáme? Dáme to tam? Ne. Dobře, dáme pepř. Jaká peppermintová tyčinka nebo čas? Vejka ta čokoláda. 3, 2, 1. Cože jsi říkal? Peppermintová. Dobře, to není koš. Možná tady to tady je trošku jiný prostředí, protože jsme u mě v kuchyni, u nás, u mě, no, to jedno. Se jdu napít. No, a určitě je to lepší. Určitě je to lepší než tady ty pizzy, nebo co to je, pizzy. Já dojdu pro nůžky. Ne, ještě to neotevíde, já dojdu první. Já to jenom ukážu. To tady vidíte. Tak dovidé. Daleko jsme takhle? Z Německa. Jo. Takže... Takže já mám daleko... Ne, počkej, já to rozvážu. Ne, no tak jo. Můžu to tady rozvážet? Počkej, já jsou... Ale se prosím dovím taky. Mě to tady píše. Naštěstí to není. No. Bude tvrdý vlasek. No. Tady vidíte z toho ten obal, vlasek je dvoumetrový. S Paulou. Tak tady vidíme. Nějaký za. Tak já mám, jelikož to bylo takhle, jak já mám tuhle řadu a tu tuhle. Tak jo. Ok. Počkej. Jsi ještě dal. Tady. Tak. Ještě takovýhle malinkatý. No, ten už se dám. Jaký to má tvar? Nebo mělo? To je hrozně to otevírá. Tak teďka vám řekneme, jaký jsou dobrý. Aspoň to bude taková další ochutnávka. Já jsem se tady to hlavně šetřil dlouho, aby jsme to měli právě na tu ochutnávku. Ochutnávka je dobrá. Jsem ti poradil dobře, co natáže, co? Troll. Počká, troly. Kde troll? Troll. Mám to otevřít. Počkej. Ne, počkej. To stalo 3 eura, nebo co? O, já už vidím tu nápad, ty vole. Je tady, tady. Ne, počkej. Myslím. Ne, to jsem otevřil. Hele, to bude takhle. Jo, to bude ono. Yeah, baby. Tak, asi. Já mám teda tu bezadu. No, já bych měl mít tu bez, jo, protože to jenom bylo takhle. No tak já budu mít teda tu bez. Protože je to zelená, jo. Tak jo, tak dáme první, dáme první. Takže růžovej, já mám růžovej. Ještě to neochutnávej. Tu jste ochutnat? Takže ještě ukážu náplň. To vypadá hodně, ta náplň.
A pochopitelně to bude asi dobrý, že jo? Tak, můžem? Ok, ještě to naplň. Oh. Brownies. Tohle. To je docela dobrý. Že jo? Já to mám vybavit. Já také. To náplň. To náplň, to je prostě nic. Se můžeme zeptat Krištofa, jestli bychom to nechtěli ochutnávat. Vy tady nevědí ani blízko. No já aspoň jo. Já se bojím trošku tohohle. Vypadá hodně blbě. Pardon, Jirko Král, ale musím tě sníst. Pardon, Jirko Král. Jirka Král, ale musím tě sníst. Tak, to bude asi nějaký burák. Já se ještě na to. A potom? Já tomu teda moc nevím. Ne, ještě to neukazuj. No, prostě se žije mi menta. No, tak si. No. Banán. Mám nějaký oříšek. Mm. Něco jako marcipa, nebo? Dobrý. Ne. No, je to tak se nechutnilo, ale je to dobrý. Já se ještě napiju. Sněm menta. S tím nakaší ho. Nevím, kdo. Nevím. Nebo takovej ten, nevím, kdo.